Kdo je kapitán Láska? Co o něm zůmé? Yeah. Kdo to je? Toto je příběh. A co sleduje? Který napsal sám kapitán Život. Kapitán Život. A kde jste byli, když jsem vás chtěl? Mladý kapitán byl sám, byl švorc, nic neměl. Pozoroval krásný nohy, kamkoliv kam šel. Vypalovali se mu do duše a on trpěl. A protože mu nic jiného nezbylo, tak pěl. Zkoušel to pořád dál, dokud neuspěl. A dostal se do bodu, když život žil a něco měl. A klid, po kterým toužil, ten okusil. A tenhle kapitán má stejný číslo 10 let. Udělal pár koncertů, prodal pár desek. A najednou chtěl všechny letět. Bohužel je vyprodáno, nekoupíš si lístek. Můžeš mi tak maximálně políbit řiď a nevolat mi tak jako dřív, kolem se klid. Zůstaň si se svým oblíbeným vojnem. Já jsem kapitán, to já jsem. Kde jste byli, když jsem vás chtěl? Kde jste byli, když jsem šílel? Co tak najednou? Groupies nejsou jenom ženy, nejhorší jsou všichni, kdo ti všechno odkejvou. Jsou lidi, který noh sledy potřebujou, ale ne kapitán, on je pán, vystačí si sám. Nechci, aby se mnou souhlasil, daleko radši bych byl, kdybys mi zaplatil. Abych mohl odejít a zas chvíli v klidu žít a nekoukat na kuř péra jako ty. A vím, že musím dělat biz, ale vždycky jsem cítil z biznisu sliz. A potkáš hodně zvláštní lidi, který zajímáš jen když vyrábíš hity. Divný typy a kila blbých pipin. Nemám rád focení a nerad dělám klipy. Opičky, co za banány, dělaj triky. Ty s náma neletí, tady banány prodáváme my. Kde jste byli, když jsem vás chtěl? Kde jste byli, když jsem šílel? Co tak najednou? Wow. Kde jste byli, když jsem vás chtěl? Kde jste byli, když jsem šílel? A co tak najednou? Kde jste byli, když jsem vás chtěl? Kde jste byli, když jsem šílel? Co tak najednou? Kde jste byli, když jsem vás chtěl? Kde jste byli, když jsem šílel? A co tak najednou?